tak to chápat. A vůbec ho chápat nemusí. Ona, co nejlepší pro sebe může udělat, je, že si zpracuje, co jí na tom vadí, když Mirek řve a třepe se. Ona když si to zpracuje v sobě, najde tam tatínka nějakého užvaného, já nevím, co tam najde, jo, nevím, zpracuje si tu emoci starou, Mirek užvaný, opravdu, ty bys to měla zpracované, za prvé, ty buď najednou v té intuici, která na tebe mnohem víc v tom směru bude proudit, ona se třeba jenom podívá, ona bude mnohem víc chápat, ona najednou bude vědět, a protože ho miluje, tak ona s velkým pochopením bude chápat to jeho to, ale jí se to nebude dotýkat. Proto ona možná najde i řešení. Ona, když to bude mít zpracované, najednou řekne, ty to normálně, já tam zajdu a řeknu jí to a to. Nebo jí napadne řešení, nebo udělají na schvál nějaký, nebo úplně jako přijde jí to řešení, nebo řekne to tónem, zatímco to teď uděláš. Teď uděláš co? No, počkej. Když on řve. No tak jsem se vždycky rozklepala. Rozklepe se, no to tím pomůže celé situace. No, nepomůže. Jo? Sama je v nervách, její organismus trpí a mu tím nepomůže, protože její intuice je v té chvíli nula. Jo? A tak je to ale ve všem. A když ona si to zpracuje, protože Mirka nedonutí, ty zpracuj se to. On neví, že je nějaká... Ponašej mu pěna. On to stejně dělá bulíní, bojí to vadí. No. Tak to může být, že on je zrcadlo toho jejího bloku, že ona už je na cestě toho čištění, takže on prostě ani neví, proč se zve. To je zrcadlení, no. To může být, to může být. Ale on vypadá, že mu to fakt vadí. To poznáte i v tom prostředí, když to přijde na kafe a tohle to slyší, tak mu to začne taky vadit. Takže tady nepřišel. On by třeba nepřišel. Takže v pořádku. Muži mnohé věci vyřeší skrze lásku svou ženy. To je naprosto v pořádku. Proto ty tam si ta ženská polovina v tom partnerství, on je ta mužská, on má co dát v tom partnerství ty. A to, že ty na sobě děláš tu práci, pro něho má obrovský přínos. Milujete se, doplňujete se. A tím víc to bude znát, když ty si ten svůj blok zpracuješ. Fakt neexistuje nic lepšího, než si zpracovat svou věc a nemusíš bádat, proč to Mirkovi vadí. Protože to my běžně děláme a děkuju za tu poznámku, zvláště mi ženy. A proč a co on a probereme to s kamarádkou o toho manžela, jak on to teda má ten problém a co mu teda asi vadí a blablabla, bla, bla, ale ono se, a změní se něco? Večer Mirkovi furt luk vadí, akorát my jsme to probrali s kamarádkou, možná, že se nám trošku ulevilo. Ale když půjdete a fakt to v sobě vyřešíte, tak se můžou začít věci dít. A někdy fakt úplně jiným tónem na manžela promluví. Nebo ho půjde a pohladí ho po hlavě, on se třeba uklidní. To by dneska roztřepaná nedokázala. Čas na to, oni mají tři malé děti, když jsme tež měli děti. Najednou úplně z ní vypadne něco, co do té doby nebylo schopno, protože to přijde právě skrze tu intuici, skrze to vyšší. Napad na odblokování. No? Místo toho klepání řekni, Mirku, já ti udělám masáž. On se pak bude těšit, jak to budou sousedi dvat. Jenomže oni jsou hluční od rána do večera, my bychom nechali... To furt masážovat. Já ti říkám, neřešte Mirka. A nebo pojďte Avenger. Nechte Mirka být a vyřeš si to v sobě a tebe to napadne. Jo, pokud to... A nebo ti to nechá klidno a Mirek se vyřve a ty budeš klidná a to je dobré. Jo? Prostě ale jeho sousedí přestanou hlučet, to může mít různé... Ale když jsem doma sama, tak je klid. Aha, ale jak mi přijde můj muž domů, tak... Je magnet. Čemu to vadí? Je třeba, slyším, jo, no, je to celkově celkově klidnější, jo. Ale jak přijde on, tak prostě... Takže přesně, tohle každému z nás vesmír hraje, včetně Mirka, který o tom neví, vy o tom víte, Mirek o tom neví, že když přijde, tak prostě musí mu být nabídnuto to, co nemá přijato. Co s čím není smířený, toho dostane ještě větší díl. Takže jo, perfektní. Ano, a ty musíš mít předvedeno žvaní. Je to tam. Krásně se to doplňuje všechno a je to ve běžné vztazích, jo? A fakt vám strašně pomůže dívat se na to, co vám vadí, co vás dráždí, protože to je to, kde máte možnost si to zpracovat a ten vesmír se prostě změní. My máme trošku Já jsem třeba zbyla na odblokování proti hluku a mi to nepomohlo. Tak záleží, byla jsem aspoň třikrát. To zase nemuseli jste se trefit. Ještě znova u mě. Ani u mě. Nemuseli jste se trefit, nemuseli jo, jste jako to je strašně. Jako vám taky vadí hluk, jo? Aha, tak proto by to propagujeme.
miluju. Proto vy ho tak chápete, no, přesně. No vidíte, jak to krásně, krásně, jasně, tak to chápu. takže jsme vlastně byli u té hry, vzít si to zpátky. Takže moc nám pomůže právě všímat si, co nám život předkládá a co nám vadí, protože opravdu to nejlepší je, že to můžeme zpracovat. Pak jsem k tomu jenom chtěla, to jsme od toho malinko odbočili, je, že právě poznáme, jestli je to naše, jestli je to jenom informace, která nám přišla. Jo, já musím říct, že když třeba teď se to dělo s tím lidem a opravdu ty cigáni volali, tak jsem vnímala, že já fakt proti těm cigánům nic nemám. Že spíš koukám, je to informace o tom systému. Ani mě to moc nedáždělo, musím říct. A díky bo- a pak ještě to nám vyklapla jedna věc, jakoby rodině, že asi bude nejlepší ten byt prodat. Takže bylo to spíš jenom, aby mi to řeklo určité věci a ve chvíli, kdy jsme to pochopili, se ten byt taky pronajal. A bylo to celkem bezbolestné, ale když vás to ucítíte, jestli vás to dráždí, jestli je špatný pocit, což třeba u Luku očividně máte. U mě je jako mi hlava třeští. Tak, tak, tak. Špatný pocit, jenom při vzpomínce na tu věc. Ne, tak a nebo, jako to slyším. Jasně, to je znát, jako jasně, tady to je jasné. No. A nebo když vám chodí něco, třeba u tebe hluk, vyloženě sám hluk, už jenom jak jsi to řekla, bylo znát, byl klid, potom u manžel to je jiné, jo? Mm. Takže cítíte, kdy máte ten pocit blbý. Takže to, co je k řešení, se u vás, u každého z nás, projevuje nepříjemným pocitem. Jo, opravdu, když začnete poznávat své pocity, tak víte, kde je ta achillova pata každého z nás, kdy to nemáme jakoby zpracované. Dobře, ale téma je teda říct svůj život podle sebe, ať se k tomu tedy dostaneme. Jakoby stejně to celou dobu probíráme. Takže, a patří to k tomu, určitě je řečeno, co je potřeba říct, vzít si ten život, vlastně jsme začali o tom, že ten život je náš, že tu není nikdo jiný, kdo by ho měl řídit, že? Kdo by ho měl řídit, ale vlastně čím dál tím víc se dotýkáme těch pocitů, aby to bylo v souladu s tím, jakoby tím celkovým celkem. Může tomu někdo říkat vyšší a kolektivní mysl, jo?